Tak, tady to, jak vidíte, tak to je kousek koňského kopyta, tady to je zrovna od Krištofa a tady, jak vidíte, to odvaný, tak to je od toho, jak kope dovrat pořád. Tak, tady mám koňskou přilbu na koně, tu už mám 2 roky, je to druhá helma moje, první helma mi vydržela 2 měsíce. Tady to je moje jezdecká rukavice, sněže jsou kožené, tady jsou moje jezdecké rajtky, tady jsou mini čepsy. Jsou na to, aby nepoškrábali lejtko od třmenových remenů. A na závěr si ukážeme králíčka mojeho. Tak, to je můj králíček. Jmenuje se Ferdinka, mu budou 4 roky. Tak, a v příštím díle si ukážeme Krištofa a Šerinku. Tak.